Čago, Honza Homolka. Vítejte ve studiu podcastu Freeplay Thinker, který vzniká už skoro rok. Teď je 50. epizoda, takový pěkný číslo, malý výročí, já s tím mám velkou radost. Myslím, že některé ty příběhy, které zazněly, byly fakt hodně silný. Baví mě to, dává mi to smysl, vy na to koukáte, posloucháte, asi se to daří. Tohle video dělám proto, aby vám mít možnost mě v tom podpořit. Bude to možný díky Hero Hero, to je obdoba Patreonu. V podstatě jde o to, že můžete oblíbenému tvůrci posílat relativně malou, ale pravidelnou částku jako podporu té jeho činnosti. A proč Hero Hero a ne Patreon? Hero Hero je český projekt, to je mi sympatický. Druhá věc je ta, že ta jejich platba je konečná. To, co posíláte, to posíláte, žádný procenta navíc se nestrhávají jako na Patreonu. U nich jsou veškeré závazky na mojí straně, to mi přijde fér. A tu částku jsem se rozhodl nastavit na 7 euro, pro ty z vás, co by mi chtěli píchnout, tak mi to přijde jako hratelná částka, asi jako jeden oběd, necelý lístek do kina nebo vstup do fitka. Když se na takhle podíváte, docela to dává smysl. Takže pod videem bude link herohero.co/fairplaythinker, tam zadáte platební údaje a už to běží. Když jste to potřebovali kdykoliv zrušit, tak jenom jedno kliknutí a je to vyřešený. A kdyby vám to přišlo málo, těch 7 euro, tak mi zavolejte, napište, rád vymyslím jakoukoliv větší spolupráci. To je jasný. Takže díky.